říci. Už jen do 25. září můžete v Domě u rytířů v Litomyšli zhlédnout výstavu Výtvarná Litomyšl 2012. Tradiční salon prezentuje umělce nějak svázané s Litomyšlí napříč generacemi i napříč výtvarným stylem a technikami. Městská galerie Litomyšl je jedinou galerií, která je v Litomyšli, která má tu prestižní pozici, že je galerie města. Města, občanů tohoto města a je taky pro občany tohoto města. A tím, že tady máme výtvarníky, tak pro mě je to velká čest a naše velká povinnost, abychom vás, výtvarníky, právě v těchto prostorách prezentovali. My jsme oslovili výtvarníky, kteří pravidelně vystavují na salonu. Potom jsme požádali i paní Hrouskovou, výtvarnici, která v nedalekém Újezdě má svoji výtvarnou školu a ta nám také doporučila spoustu mladých výtvarníků, které jsme požádali o to, aby se výstavy účastnili také. Ten výběr byl samozřejmě určující z naší strany, takže jsme vybírali výtvarná díla, která by kvalitně reprezentovala Litomyšl a výtvarníky, kteří jsou z Litomyšlí svázaní. Na letošním salonu se prezentuje skupina umělců, kteří zde ještě nikdy nebyli zastoupeni a obohacujícím pro salon je i velké procento mladých umělců. Tradičně volné pojetí salonu představuje tedy možnost zde spatřit i řadu děl dosud nikde nevystavených. Účastí na Litomyšlském výtvarném salonu byli letos kurátorkou přizváni také tvůrci, kteří zde vystavovali před lety třeba jen jednou a nyní se tedy vracejí. Novinkou roku 2012 je popisek u každého díla, který umělce představuje blíž a odkrývá i povahu jeho vztahu k Litomyšli. Je tady nějaká oblast, nějaký styl, který je novinkou v tom, že by tady bylo nějaké dílo, z jehož oboru se tady ještě nic neobjevilo? Ten pocit přesně asi nemám. Já se domnívám, že jak grafika, kresba, malba, je tady plastika, je tady fotografie, to vše bylo tradičně prezentováno i na předchozích salonech. Takže tam se nedomnívám, že by novým přístupem jako k materiálu nebo k výtvarnému pojetí tady něco takového bylo. Samozřejmě s tím konceptem nebo přístupem výtvarníka, že s tím médiem pracuje jiným způsobem, tak to tady samozřejmě ty práce takové jsou. Když jste sledovala první reakce návštěvníků na vernisáži, u kterých děl se vám zdálo, že se nejčastěji zastavují? Tak to asi přesně takhle říci nemohu, protože tím, že to je salon a ten rozptyl výtvarníků, jak žánru, tak i věková skladba je různorodá, tak si myslím, že asi návštěvníky nejvíc potěšilo, že viděli právě tu různorodost, že se setkali s výtvarníky různých věkových skupin i výtvarného pojetí. Výtvarný salon 2012, zahájený 7. září, potrvá letos jen 3 týdny. Potom díla uvolní místo další expozici. Po něm následuje výstava Zdenka Franka. Je to výstava architekta, který už poměrně dlouhou dobu v Litomyšli prezentuje svoji neviditelnou věž, což je taková jakoby vzdálená reklama naší výstavě, která začíná 30.9. ve 14 hodin bude vernisáž slavnostní. Co zde uvidíme?
Uvidíme přístup architekta k výstavnímu prostoru, protože pan architekt Fránek není jenom architekt, ale k tomu, že bude vystavovat, tak nebude prezentovat jenom vlastní tvorbu, ale v podstatě k tomu prostoru bude přistupovat jako výtvarník. Takže já si myslím, že to bude příjemné překvapení pro všechny a určitě to svázanost s Litomyšlí a s neviditelnou věží tady určitě návštěvník objeví také.